Dobrý den, přátelé. Je úterý 13. června, minutu po šesté podvečerní a právě začíná pravidelný pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nezdržujme a pojďme na to. Jako první je tu Gatestone Institute a Pete Extra. Soudní stíhání Trumpa, snaha odvést pozornosti nám. Bidenova administrativa a její podporovatelé se vrátili k osvědčenému receptu z éry Trumpova prezidentství a spustili další v proces, aby odvrátili pozornost od palčivých problémů současné americké vlády. Co má politik dělat? Uřadující americký prezident to bude mít v roce 2024 se svým znovu zvolením velmi těžké. Problém představuje hlavně trvale vysoká inflace. Ceny energií stále rostou, přes jižní hranice USA se valí ilegální imigranti a fentanyl. Krachy velkých bank vyvolaly přízrak bankovní krize. Sněmovna reprezentantů USA vede několik vyšetřování týkající se financí Bidenovy rodiny, zneužívání vládních agentur v politickém boji, Číny a původu covidu. Pro současnou administrativu a její podporovatele je řešení všech těchto problémů snadné a dobře známé. Stačí jednoduše změnit téma na Donalda Trumpa. Od té doby, co se Trump v roce 2016 odvážil vstoupit na politickou scénu, to je oblíbený manévr demokratů na odvrácení pozornosti amerických voličů. Předpoklady, že prezident Joe Biden by mohl v prezidentských volbách v listopadu 2024 čelit výraznému protivětru, se ukazují jako přesné. I když je ještě spousta času na to, aby se současný politický narrativ změnil, a on se změní, musí být současná situace pro mnoho členů vlády, kteří doufají, že budou znovu kandidovat, velmi znepokojivá. Televizní kanál Fox News oznámil, že průzkum z 23. března letošního roku zjistil, že podpora Bidena klesla ze 45% na 38%. To je těsně nad jeho historickým minimem z července 2022, kdy jej podporovalo pouhých 36% dotázaných, tehdy to byl důsledek inflace, která v červnu 2022 dosáhla výše 9,1%. Jde o ekonomiku hlupáků. Je známá věta z prezidentské volební kampaně byla Clintona v roce 1992. V kriticky důležité ekonomice schvaluje Bidenovu politiku pouze 31% dostázaných. Ve volbách v roce 2022 uprostřed prezidentského mandátu rudá vlna, ve kterou republikáni doufali a chytré hlavy předpovídali, neproběhla a republikáni získali kontrolu jen nad sněmovnou reprezentantů. Když dnes odborníci připravují své předpovědi na rok 2024, tak se mohou poučit z voleb v roce 80, kdy byla inflace tak vysoká, jako byla v létě 2022. Před prezidentskými volbami v roce 1980 zažívali američané fronty u benzínových pump, a prezident Jimmy Carter je vybízel, aby nosili svetry a snížili tak své náklady na vytápění. USA tehdy také trápily vysoké úrokové sazby, vysoká inflace a vysoká nezaměstnanost, což nakonec vedlo ke stagflaci, to jest kombinaci vysoké inflace a ekonomické stagnace. Jimmy Carter nakonec svůj souboj s Ronaldem Reaganem drtivě prohrál, a svoji pozici v Bílém domě neobhájil. Ekonomická nejistota a obavy spotřebitelů znemožnili obhájit svoji funkci dvěma prezidentům. V roce 1980 prohrál Jimmy Carter s Ronaldem Reaganem a v roce 1992 prohrál George Bush starší s Billem Clintonem. Biden a demokraté si uvědomují, že pokud budou pokračovat ve své současné trajektorii, tak zřejmě směřují ke stejnému výsledku v roce 2024. Současné americké administrativě a jejím příznivcům musí před očima blikat červené kontrolky, blíží se nebezpečí. Nadále hrozí, že současná vysoká inflace povede k drtivé recesi. Irán je údajně jen několik dní od skonstruování jaderných zbraní. Čínský špionážní balón nedávno strávil týden létáním osmiček nad nejcitlivějšími americkými vojenskými základnami a zároveň přenášel informace zpět do Pekingu v reálném čase. Čínský komunistický prezident Xi Ping svým lidem říká, aby se připravili na válku a výbor pro dohled a odpovědnost sněmovny reprezentantů USA Stále nalézá další bankovní důkazy o tom, že rodina Bidenových byla kompromitována převody peněz ze zahraničí. Jak na to všechno Bidenova administrativa a její podporovatelé reagovali? Vrátili se k osvědčenému receptu z Trumpovy éry a spustili další tampu v proces, aby odvrátili pozornost od palčivých problémů Bidenovy vlády. Vzorec zůstává stejný. Vytvořili falešný narrativ který je výhodnější pro ně a problematičtější pro ty, kdo se jej pokusí spochybnit. I když Hillary Clintonová i volební průzkumníci očekávali v bitvě o Bílý dům v roce 2016 vítězství Clintonové, tak zahájili proti Trumpovi zlověstnou kampaň Ruský hoax ve snaze vnitvořit narrativ, že Donald Trump je zavázán Rusku. Bývalý manažer kampaně Hillary Clintonové Roby Mook u soudu vypověděl, že sdílení informací s médií o nepodložených informacích spojujících Trumpa s Ruskem schválila sama Clintonová. Kampaň Clintonové a Demokratický národní výbor údajně financovali stíleho spis, dnes již diskreditovanou zprávu, která obvinovala Trumpa z oplzlého chování v Rusku a přičítala jeho volební kampani vazby na Rusko. Součástí tažení proti Trumpovi byly i další akce – Včetně dvou Trumpových impeachmentů, zablokování diskuze o čínském původu COVID-19 a prohlášení informací o notebooku Huntera Bidena za ruskou dezinformaci. To vše se odehrálo těsně před prezidentskými volbami v roce 2020. K čemu to směřuje? Byli jsme svědky toho, jak mnoho vysoce postavených představitelů demokratické strany Počínaje samotnou kandidátkou Hillary Clintonovou, schválilo dezinformační operaci proti tehdejšímu kandidátu Donaldu Trumpovi, a jak kampaň Clintonové a demokratické strany údajně financovali Stíleho zprávu, jak bývalý ředitel tajných služeb USA James Clapper vypustil informace o Stíleho zprávě do médií jak Adam Shift uvedl své kolegy v omyl ohledně informací vedoucích k prvnímu Trumpovu impeachmentu, a jak 51 bývalých zpravodajců podepsalo podvodný dopis do notebooku Antra Bytna. Nemělo by nás tedy překvapit, že Manhattanský okresní státní zástupce Alvin Brack jehož kampaň nepřímo podpořil milionem dolarů George Soros a který slíbil, že Trumpa posadí za mříže, rozhodl se vyrukovat s naprosto vykonstruovaným politicky motivovaným obviněním Donalda Trumpa. Tato soudní žaloba dokonce ani nesplnila ústavní požadavek, aby byl Trump informován o povaze a příčině obvinění. Brak se ani neobtěžoval pojmenovat Trumpu v údajný federální zločin. Ti, kteří jsou nyní u moci, udělají zřejmě cokoliv, aby místo geopolitických a ekonomických nedostatků Bidenovy politiky převládl narrativ o obviněních proti Trumpovi. Když se do stranických politických aktivit zapojí pod rouškou legitimních vládních aktivit prezidentský kandidát, bývá ředitel tajných služeb a předseda zpravodajského výboru sněmovny reprezentantů, tak proč by to tež nemohl udělat i nějaký okresní prokurátor? Je jasné, že narrativ se již mění. Trumpova obžaloba, první obvinění bývalého prezidenta v historii země, bude na začátku dubna dominovat zprávám. Média již jednají na povel a neúnavně pokrývají každé jeho hnutí. Tampovu kolonu Trumpův let do New Yorku a jeho obžalobu. Pokračující diskuze o riziku, nebezpečích a příležitostech nadcházejícího soudního procesu budou zaručeně tématem číslo jedna. Bezprostředně po zveřejnění zprávy o obžalobě Donalda Trumpa vystřelila výše finančních darů pro jeho kampaň do nebes a podle průzkumu se zvýšila i jeho podpora v republikánských primárkách. Zatím se vše vyvíjí dle předpokladů. Trumpovu obžalobu podporuje 94% voličů demokratů, ale republikánská strana je v této otázce roztříštěná. Republikánský prezidentský kandidát Asa Hutchison vyzval Trumpa, aby sklání v roce 2024 odstoupil, zatímco Perry Johnson, který se v prezidentském průzkumu umístil na třetí místě, naznačil, že v případě svého vítězství udělí Donaldu Trumpovi milost. Republikánský prezidentský kandidát Vivek Ramasvány řekl, že Trumpova obžaloba by mohla dovést hluboce rozdělenou zemi k bodu zlomu a republikánská prezidentská kandidátka Nikki Haley vyjádřila zděšení nad tím, že se média opět soustředila na Donalda Trumpa místo na problémy na jižní hranici USA suma sumárum, každý potenciální republikánský kandidát bude v nadcházejících týdnech a měsících muset mnohokrát řešit Trumpa, místo aby mluvil o naléhavých otázkách národní bezpečnosti a své vizi na řešení ekonomických problémů, které dnes američany sužují. A Bidenova administrativa si může říci, mise splněna. Já si jen dovolím poznamenat, když se tak rozhlédnu po té naší kotlině. Není ta podoba chování těch dnešních držitelů moci a jejich poskoků nějak nápadně té americké situaci podobná? Je ta podobnost čistě náhodná, nebo je to proto, že protagonisté v obou případech jsou z jednoho a téhož hnízda? Ze Spojených států se teď podívejme do Kanady. Zgliad RU. Proč se Kanada rozhodla unést ruský AN-124? Odborníci pojmenovávají důsledky zabavení ruského letounu AN-124 Ruslan v Kanadě. Kanadská vláda se rok a půl po zadržení ruského dopravního letadla AN-124 Ruslan rozhodla pro jeho zabavení. Předtím letadlo přepravovalo humanitární náklady v rámci akce COVID z Číny do Kanady. Jak takový krok Otavy ovlivní komerční leteckou dopravu a jaké závěry z incidentu vyvodí ostatní země? AN-124 Ruslan byl zabaven úřady, uvedlo kanadské ministerstvo zahraničí. Otava rovněž určila osud letadla. Očekává se, že bude předáno Ukrajině k očkodnění obětí porušování lidských práv, obnovení mezinárodního míru a bezpečnosti nebo obnovení Ukrajiny, uvedla agentura RIA novosti. Pozoruhodné je, že rozhodnutí oznámil o několik hodin dříve premiér Justin Trudeau v Kijevě, to uvedla agentura Reuters. Ruský senátor Andrej Klimov na svém kanálu na Telegramu vyjádřil přesvědčení, že právě Trudo byl hlavním beneficientem schůzky v Kijevě a že rozhodnutí o zadržení letadla bylo přijato v rámci této schůzky. Tento druh politické turistiky má viditelný PR efekt u hlupáků, kteří věří, že tito údajní vůdci cestující do Kieva a pozující tam před starobilými ruskými chrámy, starými sovětskými tanky s ukrajinskými stuhami a hesly typu za Ukrajinu dělají něco hrdinského ve jménu svobody a demokracie. Poznamenává ironicky. Ano, pan Trudeau zaplatil Zelenskému za jeho účast v kijevském politickém cirkusu. Slíbil nám vybavený ruský transportér, bezostyšně ukradené velkokapacitní letadlo, zdůraznil senátor. Letadlo přiletělo do Toronta 27. února 2022, 120 minut předtím, než kanadské pirátské úřady uzavřely nebe pro leteckou dopravu z Ruska, uzavřel Klimov. Ruský velvyslanec v Otavě, Oleg Stepanov, rovněž označil incident za loupež a krádež. Podle něj trudou režim ukázal, že v Kanadě neexistuje právní stát. Připomeňme, že AN-124 byl prvním ruským majetkem, na kterém Kanada testuje sankční mechanismus zabavení a konfiskace. Letadlo, které vezlo humanitární testovací materiál na COVID z Číny, si pronajala kanadská vláda a 27. února 2022 přiletělo do Toronta. Ruská společnost byla později nucena zaplatit více než 100 tisíc kanadských dolarů, to je 4,5 milionu rublů, za zaparkování nákladního letadla. Bylo poznamenáno, že od zadržení letadla byla pravidelně ukládána pokuta více než tisíc kanadských dolarů, což je asi 50 tisíc rublů, za každý den parkování. Mluvčí kanadského dopravního úřadu vysvětlil, že letadlo nemůže odletět do kanadského teritoriálního vzdušného prostoru, protože porušuje NOTAM. To je zkrátka oznámení pro letce. AN-124 Ruslan je největší sériově vyráběný nákladní letoun na světě. Byl navržen konstrukční kanceláří Antonov a vyráběn v Kijevě a v Uljanovsku. Celkem bylo vyrobeno 650 těchto strojů, z nich 630 vyrobil Uljanovský letecký komplex. Rusko přestalo AN-124 vyrábět v roce 2003, ale stále se opravují. Tyto letouny mohou být udržovány v letové způsobilosti až do konce 40. let. Jak poznamenávají v odborné komunitě, řada mezinárodních komerčních leteckých společností již rok sleduje vývoj kolem ruských AN-124. Nyní, když se kanadské úřady rozhodly letoun zadržet a předat Ukrajině, bude to pro ně jakýsi signál. Pokud se politika státu hostitelské zemi nelíbí, může být její majetek jednoduše zabaven bez jakékoliv náhrady. Tento precedens by navíc mohl sloužit jako příklad pro země NATO, které by se také mohly uchýlit k podobným krokům. Zabavení našeho letounu AN-124 Ruslan lze považovat pouze za krádež cizího majetku. Je to ruský letoun, není v něm nic, co by bylo vyrobeno na západě. Nemělo by také spadat pod sankce. Letadlo bylo původně zadrženo naprosto nezákonně a nyní jsme svědky další epizody tohoto seriálu Zabavení a převozu na Ukrajinu, uvedl šéf-redaktor severu Avia RU Roman Gusarov. Je to o to pobuzující, že se jedná o unikátní stroj. AN-124 Ruslan, který v komerčním provozu zbylo jen něco přes tucet, byl vyroben ještě v Sovětském svazu a teď se doslova snaží vzít Rusku jeho národní dědictví. Myslím, že v tomto případě nestačí, abychom se věnovali pouze problémům konkrétní společnosti Volga Dněpr. Naše ministerstvo zahraničí musí reagovat na to, co se stalo. Domnívám se, že by se mělo reagovat i na vyšší úrovni. Kanaďané se odvolávají na svá vlastní vymyšlená omezení. Neexistují žádné právní důvody pro zadržení natož pro předání našeho letadla Ukrajině, říká expert. Volga Dněpr není ani státní podnik, je to soukromá firma. Proč Otava najednou porušuje všechny zákony, které sama prosazovala, proklamovala a slibovala dodržovat? Co právo na soukromé vlastnictví, nedotknutelnost smluv a tak dále? Co pak nyní neexistují žádné instituce, dodává řečnický Gusarov. Kanaděné nyní jednají i proti humanitárním aspektům. Připomeňme, že letadlo vezlo testy na COVID z Číny. Způsob, jakým bylo letadlo původně pronajato, si obecně zaslouží samostatnou pozornost. V době, kdy byla zavedena omezení, bylo doslova ve vzduchu a bylo nuceno přistát v Kanadě, připomíná. Musíme si ujasnit, s kým máme nyní co dočinění. Když to západní vlády potřebují, mohou vyloučit jakýkoliv národ z mezinárodního práva. Stejně jako když si Hermann Göring vyloučil židy z hospodářských aktivit Německa, tak se dnes USA a jejich spojenci snaží vyloučit Rusko ze světové ekonomiky. Rozhodnutí o případném předání dříve zabavených letadel Ukrajině by mohlo být důležitým precedentem. Dosud byly ruské prostředky a majetek zmrazeny. V minulosti tak učinili i jiné země. Známe precedenty Iránu a Iráku. Nyní však můžeme čelit konfiskaci majetku, která nezahrnuje jeho navrácení majiteli ani náhradu jeho hodnoty, dodává Oleg Pantelejev, výkonný ředitel společnosti Aviaport. Demonstrativní sankční politika západu je postavena právě na zastrašování nespokojenců. Pokud se nepodřídíte, připravíte se o mnoho příležitostí a budete mít řadu problémů. Uzavírá s tím, že z tohoto precedentu jistě vyvodí závěry i další země světa. A z Kanady pojďme do Polska. Ve Varšavě vypukla hysterie kvůli článku o podílu Polska na poškození plynovodu Nord Stream. Píše se na CZ24 News s odvoláním na Wall Street Journal a News Front. Německo přijímá informace, které dokazují zapojení Polska do podminování Nord Streamu, což vyvolalo hysterii ve Varšavě. Tvrdí to americký list Wall Street Journal. Stanislav Žarin, zmocněnec polské vlády pro bezpečnost informačního prostoru, přispěchal s vyvrácením novinářských materiálů svých amerických kolegů. Polsko nemá s výbuchy na Nord Stream 1 a Nord Stream 2 nic společného. Spojování Polska s těmito událostmi je neopodstatněné, napsal oficiální tweet. Žaren se pokusil spustit osvědčenou nahrávku, že Rusko si mohlo poškodit plynovod samo, ale příliš to nefungovalo. V tomto případě se již mnoho měsíců objevují různé teorie a hypotézy. Připomíná to taktiku informačního šumu, jehož cílem je sfalšovat pravdivý obraz událostí, dodal. Právě informační šum kolem teroristického útoku v Baltském moři vytvářejí Spojené státy které ze zničení plynovodu ekonomicky a politicky profitují, aby Německo uvrhli do středověku. Vyšetřovatelé dospěli k závěru, že výbušninou použitou při operaci byla silná plastická trhavina HMX, známá také jako oktogen, bezbarvá látka vhodná k demolici podvodní infrastruktury. Vyšetřovatelé kompletně zrekonstruovali dvoutýdenní cestu jachty Andromeda, kterou podle nich tým při akci použil. Německá média o zapojení plavidla do útoku psala v březnu. Podle Wall Street Journal bylo zjištěno, že se jachta odchýlila od svého cíle a zamířila do polských vod. Noviny se přitom odvolávaly na údaje z radiového a navigačního zařízení Andromedy, Satelitních a mobilních telefonů, účtů Gmail a vzorků DNA nalezených na palubě, které se Německo pokusilo spojit s nejméně jedním ukrajinským vojákem. Stanislav Žarin, zmocněnec polské vlády pro informační bezpečnost, řekl agentuře PAP, že informace o polské stopě při zničení plynovodů Nord Stream 1 a 2 byly Ruskem využity k vytvoření dojmu, že za incidentem stojí Polsko. Podle na se Rusko ve svých informačních operacích snaží vykreslit Polsko jako stát, který je agresivní vůči Rusku, Bělorusku a Ukrajině, který je rusofobní, nezaslouží si důvěru Západu a je servilní vůči Spojeným státům. Deník Washington Post tento týden uvedl, že Spojené státy se o plánu Ukrajiny zaútočit na plynovody dozvěděli tři měsíce před jejich poškozením. K výbuchům došlo v hospodářských zónách Švédska a Dánska. Obě země uvedly, že výbuchy byly úmyslné, ale zatím neurčili, kdo je za ně zodpovědný. V době výbuchů, které Rusko zúvodnilo nutnou údržbou, neproudil plynovodem Nord Stream 1 žádný plyn. Plynovod Nord Stream 2 byl dokončen, ale nebyl uveden do provozu kvůli válce na Ukrajině a proti ruským sankcím. Vyšetřovatelé dospělých závěru, že výbušninou použitou při operaci byla silná plastická trhavina HMX, známá také jako Oktogen, bezbarvá látka vhodná k demolici podvodní infrastruktury, napsal Wall Street Journal. No a teď se podívejme na Zemi tak nějak globálně, protože v tom, o čem nyní uslyšíte, se tak nějak plácá celý svět. Španělský deník El Internacionalist přesun amerických laboratoří z Ukrajiny do Kazachstánu. Ruská speciální operace zabránila USA pokračovat v tajném vývoji a testování biologických zbraní na území Ukrajiny. Hrozba však zcela neskončila. Jen se tyto dvouúčelové výzkumné programy v ukrajinských městech přesouvají do Gruzie. Arménie, Kazachstánu, Uzbekistánu a dalších republik postsovětského prostoru. A z toho, co se prokázalo před zahájením speciální vojenské operace, tuhne krev v žilách a vlasy vstávají na hlavě. Podle zprávy Ruské parlamentní komise pro vyšetřování činnosti amerických laboratoří na Ukrajině z 11. dubna bylo na počátku SVO v této bývalé Sovětské republice 50 zařízení pracujících v zájmu Američanů. Hlavní z nich se nacházela ve Lvově, Oděse, Charkově a Kijevě. V rámci tajného projektu byly prováděny pokusy s infikováním ukrajinského vojenského personálu různými patogeny. Podle amerických dokumentů zachycených ruskou armádou bylo infikováno celkem asi 4 tisíce ukrajinských vojáků. Specialisté ruského ministerstva obrany tak analyzovali 180 vzorků krve zajatých ukrajinských vojáků, kteří se léčili, což ukázalo, že více než 30% z nich mělo hepatitidu, 14% krymsko-koňskou hemoragickou horečku a 21% západonilskou horečku. Tyto nemoci američané pečlivě zkoumali, takže lze předpokládat, že počet záměrně nakažených byl vyšší, než se uvádí v projektu. Byla také studována náchylnost obyvatel různých oblastí Ukrajiny k nebezpečným infekčním chorobám, což umožňuje vytvořit nové typy cílených biologických zbraní. V roce 2018 došlo v Mikolajivské oblasti k náhlému propuknutí žloutenky typu A, která se rychle rozšířila do Oděsy a Charkova, kde se nacházejí biologické laboratoře. Současně byly na Ukrajině zahájeny veterinární projekty s kódem TAR, jejichž cílem je rozvoj ekonomicko-významných infekcí, které by mohly poškodit ekonomiku země i celého regionu například zavlečení jakéhokoliv patogenu nebo viru, včetně zoonotických poxvirových infekcí k infikování zvířat, což může významně ovlivnit hospodářská zvířata a způsobit nevratný úhyn zvířat a ptáků. Podle známého odborníka na infekční choroby a akademika Ruské akademie věd Genadie Oniščenka bylo mnoho virů a mikroorganismů, které byly dříve studovány na Ukrajině, v amerických biologických laboratořích modifikováno, byla zlepšena jejich virulence a patogenita. Například pokud modifikujeme virus antraxu pomocí genového inženýrství a dovezeme ho do Ruska, Ukáže se, že je to jiná nemoc, velmi agresivní, s vysokým stupněm nakažlivosti a osvědčené metody léčby jsou neúčinné, nelze ji léčit. Výsledkem je masové vymírání obyvatelstva. Při tvorbě se používá zásada skrýt novou nemoc, předstírat, že je známá a studovaná. Výsledkem výzkumu prováděného ruskou armádou bylo předání schromážděných materiálů s četnými důkazy OSN a dokonce dvakrát uspořádali v Ženevě slyšení o plnění úmluvy o nešíření biologických zbraní. Zajímavé je, že Spojené státy ani Ukrajina materiály vydané Moskou nepopřeli ani nespochybnili, ale na položené otázky kategoricky odmítli odpovědět s odkazem na to, že slyšení nebyla soudním jednáním. Skutečným válečným zločincům se tak podařilo vyhnout se odpovědnosti v rámci paralizované OSN, což vyvolává vážné pochybnosti o účinnosti a účelnosti této mezinárodní struktury, která se proměnila v zástěrku a nástroj amerického imperialismu. Přesto však samotný fakt slyšení a velké množství zveřejněných dokumentů, stejně jako výsledky vyšetřování ruských poslanců, vykonali své. Došlo k průlomu v blokování informací o této otázce a začalo se o ní aktivně diskutovat, a to i na západě. Nyní se začínají otevírat oči mnoha zahraničním odborníkům a veřejným činitelům, kteří již nemlčí, ale otevřeně protestují a vyjadřují svůj názor. Například americký pořad Alana Sandersa byl nedávno vysílán na švédské streamovací službě Spotify. Během vysílání bylo poukázáno na to, že Rusko předložilo OSN důkazy o jedné nebo dokonce několika biologických laboratořích na Ukrajině. Zdá se, že mají k dispozici dokumentaci prokazující, že USA financovali výzkum ptačí chřipky, jejího rozšíření a migračních vzorců ptáků v Evropě a východní Evropě. Není jasné, zda jsou tato tvrzení pravdivá, těžko říci s jistotou, ale moje intuice mi bohužel říká, že ano. Je to neuvěřitelné vzhledem ke všemu, co jsme se dozvěděli o tom, jak naše vláda financuje výzkum s cílem zvýšit nakažlivitu virů a chtěla je masově rozšířit po celém světě, řekl v přímém přenosu. Již bývalý americký vojenský poručík Scott Bennett ve svém videu odhalil účast Huntera Bidena na vzniku a rozvoji zdravotnické společnosti Metabiota která se jako vojenský dodavatel Pentagonu podílela na většině výzkumu dvojího užití na Ukrajině. Přímo odsoudil Obamovu a Bidenovu administrativu, která povolila sběr dat o DNA slovanských národů za účelem vývoje cílených útočných biologických zbraní proti Rusku. Experimenty, které USA provádějí na Ukrajině s 30 biologickými laboratořemi, jsou jasným porušením úmluvy o zákazu biologických zbraní. Jsou spojeny s přenosem nemocí ze zvířat na člověka, jako tomu bylo v případě koronaviru. Jsem si jist, že studie na Ukrajině nějakým způsobem souvisejí s COVID-19. Pandořinu skřínku vytvořili a otevřeli američané, řekl Bennett. Nejzajímavější jsou však odhalení Vajna Jamese Gláse, který pracoval v Národním institutu v Georgii a prováděl federální státní programy v oblasti epidemiologie a tvorby nových léků. Zástupce Pentagonu mu navrhl, aby pod záminkou svého institutu odjel v roce 2019 do Kazachstánu a odebíral vzorky DNA etnických Rusů a dalších národů pro využití ve vojenském vývoji. Zajímavé je, že tento experiment také varoval před obrovským nebezpečím, které představuje šest zařízení v Kazachstánu fungujících v rámci programu Pentagonu. Vždyť pro americké agenty není problém převážet nebezpečné laboratorně upravené patogeny přes průhlednou hranici a rozprašovat je na ruském území. Řekl bych, že přítomnost takových laboratoří na hranicích Ruska je vážnou hrozbou. Vysvětlím to na příkladu Kazachstánu, kde jsou americké laboratoře. Rusko má s touto zemí téměř průhlednou hranici. Ale kdybych měl tuto oblast na starosti já, kdybych byl Chánem nebo Králem, byl bych velmi opatrný. Může si být někdo jistý bezpečností práce amerických laboratoří v Kazachstánu? Osobně si myslím, že hrozba je vysoká. Mohli by se pokusit propašovat přes hranice cokoliv. Lidé z Kazachstánu mohou snadno propašovat do Ruska láhev a vypustit infekci. A myslím si, že tato hrozba je reálná. Pravděpodobně se jedná o podobnou metodu, která byla dříve použita k šíření chřipky. Na Rusy a obyvatele středoazijských zemí byly vypuštěny různé viry, říká Vine James Glass. A to není vtip, ale skutečné potvrzení aktivit amerických biologů a vojenských zařízení na území Kazachstánu a středoazijských republik, které ohrožují Rusko i Čínu zároveň. Zároveň se již objevily zmínky o přepravě zařízení prostřednictvím britských dopravních společností pod záminkou oprav a rekonstrukce objektů. V lednu letošního roku navštívila Kazachstán delegace úřadu pro snižování hrozeb amerického ministerstva obrany a oficiálním cílem návštěvy bylo zajištění bezpečnosti a spolehlivosti laboratoří, ústřední laboratoře a RIBSP v Kazachstánu prostřednictvím zvyšování kvalifikace personálu v oblasti biologické bezpečnosti a údržby technických zařízení laboratoří. Ve skutečnosti však představitelé Pentagonu posuzovali možnost realizovat na místě ty výzkumné projekty a programy dvojího užití, které byly na Ukrajině po speciální vojenské operaci omezeny. Takovou hrozbu samozřejmě nelze ignorovat a není proto náhodou, že na samitu Čína Střední Ázie v Xi'anu bylo z iniciativy čínských soudruhů podepsáno zvláštní prohlášení včetně prezidenta republiky Kazachstán Tokájevem, které obsahuje řádky o potřebě vytvořit nový orgán při OSN, který by dohlížel na provádění úmluvy o zákazu a nešíření biologických zbraní. Smluvní strany berou na vědomí, že je důležité rozšířit spolupráci v otázkách biologické bezpečnosti a zabránit šíření nebezpečných infekčních nemocí. V tomto ohledu strany vyjadřují podporu iniciativě na zřízení zvláštního mnohostraného orgánu pod záštitou OSN, Mezinárodní agentury pro biologickou bezpečnost. Do jaké míry Astana vyslyší požadavky Moskvy a Pekingu je velkou otázkou, ale je třeba nyní zahájit mohutné veřejné hnutí za okamžité odstranění objektů a zastavení dvouúčelových společných výzkumných programů. Mezinárodní koalice pro zákaz biologických zbraní, která zahrnuje strany a organizace z 11 zemí, nedávno hovořila o nutnosti zintenzivnit tuto činnost a vytvořit vlastní účinné mechanismy pro implementaci úmluvy o biologických a toxinových zbraních na jejich území a podepsat dohodu o boji proti vojenské biologické hrozbě a nepřípustnosti hostování podobných objektů a programů na to. A jiná možnost v tuto chvíli neexistuje. A je tu další lahůdka. No poslechněte si to. Slovenský badatel NET uveřejnil článek s titulkem Britské supermarkety začínají používat digitální pasy Světového ekonomického fóra, aby občanům odepřeli potraviny. Jako zdroj uvádí badatelnet People's Voice. Supermarkety ve Velké Británii začaly zavádět nový systém digitálních pasů Světového ekonomického fóra, který běžným občanům odepírá možnost nákupu potravin, pokud se ocitnou na černé listině kvůli nedodržování předpisů. Podle ze nepokojivých záběrů zveřejněných tento týden na Twitteru začal řetězec supermarketu Aldi odepírat vstup do svých prodejen lidem, kteří nemají v telefonu digitální pas VEF. To video je přiloženo k článku. Překlad popisu videa. Pst. Tak trávíme tuhle noc v Londýně a snažím se koupit nějaké jídlo. Běžel jsem do místního supermarketu Aldi. Ale řekli mi, že si musím stáhnout aplikaci a naskenovat QR kód, abych mohl vstoupit do obchodu. Odmítněte tuhle blbost. Odmítněte digitální ID, tedy digitální průkaz totožnosti. Odmítněte cokoliv, co je založeno na aplikaci. Na virálním videu muž za kamerou ukázal divákům zátrasy, které brání ve vstupu do nákupní zóny všem, kdo nemají digitální pas. Připadá mi to jako začátek digitálního vězení, o kterém pořád mluvíme, říká muž do kamery. Webinformars.com k tomu dodává. Lidé, kteří nakupují v obchodech s vyspělými technologiemi, nemusí po naskenování telefonu platit, protože kamery sledují, jaké zboží vložili do nákupního košíku, Sečtou celkovou cenu nákupu a automaticky odečtou částku z bankovního účtu uživatele. Kamery v supermarketech dokonce umožňují zákazníkům nakupovat alkohol pomocí technologie rozpoznávání obličeje, který odhaduje věk osob, aby mohl určit, zda jsou starší 21 let. To je věk pro nákup alkoholu v USA. Mnozí lidé samozřejmě namítají, že celý proces skenování telefonů pro vstup na veřejná místa je jen o tom, aby si na něj lidé zvykli, než jim do těla vloží mikročip nebo digitální tetování podobné znamení šelmy předpovězenému v Bibli. Amazon a další společnosti nedávno spustili podobné obchody v mnoha zemích. A pojďme domů je tu Defense a v něm pod značkou Argent text s titulkem Ukradený slovník. Fanoušci čím dál většího státu a newspeaku ukradli další slovní spojení. Svoboda slova. Já jako naivní libertarián si představuju pod pojmem svoboda slova možnost říkat si, co chci. Prakticky neomezeně. A to je celé. Vyslovený výraz odpovídá významu, tak jednoduché to je. Fanouškové bývalé rudé sovětské nebo dnešní eurounijní totality a knihy 1984 však mají potřebu ukázat všechna slovní spojení a výrazy. Následně je přetavit v jejich pravý opak. Ze svobody slova se tak stává nesvoboda slova. Děje se to prakticky všude na všech úrovních států. Vezměte si například ministerstva. Ministerstvo práce neřeší zaměstnané obyvatele. Řeší primárně nepracující a jak jim nalejt peníze za nepráci. Pracující člověk se s tímto ministerstvem a úřadem prakticky nesetká a vyloženě se štítí být na úřadě práce v jeho temných chodbách plných tmy. Ministerstvo zdravotnictví neřeší zdravé lidi, řeší, jak nakrmit pojišťovny a jak udržovat pacienty nemocné. Dnes v nemocnici nenajdete českého doktora. Ve směs je to nějaký Unga Bunga z rovníkové Afriky a spolu s jeho ukrajinskou sestřičkou se za pomocí pacienta učí česky při nějakém zákroku. Přál bych vám zažít, když vám doktor strká nástroje do těla a nerozumí, co mu říkáte a sestřička také kečí rameny. Za tohle platím zdravotní pojištění a studují tu lékaři a sestry. Ministerstvo financí taktéž nespravuje finance, ale dluh. Finance v kase nebyly snad 100 let, jen se snaží stávající dluh krýt novým dluhem. Jde tak o ministerstvo dluhů. Ministerstvo obrany nic nebrání, jen rozdává techniku, aby si cizí vojáčci tisíc kilometrů od nás hráli na bitvu. Nejde to už ani označit jako ministerstvo války jako kdysi, ale jde o ministerstvo sabotáže. Ministerstvo dopravy jednoznačně přehlíží snahu blokovat dopravu. Ministerstvo tělovýchovy dosáhlo rekordní obezity mezi mladými. Ministerstvo zemědělství platí zemědělcům za neprodukci potravin a tak to bych mohl pokračovat do nekonečna. Fiala se tváří jako jediná pravice a prosazuje každý den více asociální program, než se kdysi snilo Paroubkovi. Policie si na auto napíše lež ve formě pomáhat a chránit a přitom jen vymýšlí, jak vás okrást radarem na rovném úseku silnice. Když vám ukradnou kolo, jen se píšou formulář a založí ho. Aktivně ho hledat? Mít stránky s ukradenými věcmi? Ne. Podobně se dnes ukradla svoboda slova. Mnozí namítají, že svoboda slova je odsamcať po samcať, že se nemůžu vyjadřovat bez omezení, jak chci a nějakou čáru nesmím překročit. Strašně rád to srovnávám se židama v koncentráku. Ti tam také měli svobodu, dokonce svobodu slova, ale jen dokud dělali, co dozorci chtěli a neříkali určité názory, stejně jako je to dnes. Je to jen o pozici čáry, která byla o fous dál. Svoboda slova zkrátka je, anebo není. Neexistuje poloviční svoboda slova, existuje jen míra cenzury v nesvobodě. Otázkou je, kdo budou cenzoři a kde nakreslí čáru. Každý chce být ten cenzor a nakreslí čáru tam, kde mu vyhovuje nejvíce. Argumentace pro cenzuru začíná nevinně extrémním případem. Když budu lhát a volat hoří v plném divadle a způsobím paniku, kde se ušlape 50 lidí, je to svoboda slova? Ano, je to svoboda slova. Několikrát v měsíci se nám v práci samovolně rozhouká eps a vyvolá požární poplach. Jak si myslíte, že na to reagují lidé? Sedí a nic nedělají, jen spozorní. Nehrnou se před barák, neucpávají dveře a neušlapávají se na schodišti. Jednou nám tam bezpečák provokativně hodil dýmovnici. Nikoho to nezajímalo, šli se podívat na kous a fotili si ho. Když z oken viděli pár lidí na cigáru, šli si pokecat a zakouřit s nima. Myslíte si, že v divadle by to bylo jiné? Ano bylo, do divadla chodí celá voličská základna Ano, typičtí budoucí nakupovači hrnců, lidi schopni poslechnout na slovo, ale jsou to zejména nepohybliví bůmeři 50 plus let o a ti se tam skácí i ve formě na na tož, když začne panika a snaží se ucpat dveře hromadou svých bezvládných těl. Je zde přesně vidět rozdíl v přístupu lidí vychovávaných v systému jediné pravdy a po revoluční svobodě. Dnešní děcka se díky západní eurototalitě vrací do kolejí svých poslušných rodičů, kteří budou bez omezení stát za mluvícími hlavami v telce a přebírat jejich názory. Kritické myšlení je na nulové úrovni. Tento týden se sama vyhodila přehrada do vzduchu. Obě strany říkají, že oni ne. Motivaci mají oba týmy podobně silnou – Rusák odpálí přehradu a svede to na nacionalistický Ukrajince, že se neštítí ničeho. Přitom nemusí kopat zákopy, bránit cirka 400 km frontové linie, která se ze vteřiny na vteřinu promění na rok v nepropustnou bažinu. Úžasná vojenská logika. Ukrajinec má podobnou motivaci. Vyhodí přehradu, aby to svedl na nacionalistické Rusáky, získal souci západu a další zbraně zadara. Ukrajinec se přece brání, Rusák je agresor. Vše, co řekne Ukrajina, musí být pravda, bez výjimek. Já osobně nevěřím ani jedné verzi. Ať si to vyřeší fanatičtí fanoušci státu mezi sebou v souboji o vlajku vlající na městském úřadě. Vraťme se k tématu. Když napíšu, že Elon Musk je zloděj, slibotechna a pedofil, nikoho to nebude zajímat. Když to napíše někdo slavnej, bude se s ním soudit, vysoudí prachy a omluvu. Nevidím v tom problém, vy ano, svět nepotřebuje žádný cenzora, co by to ověřoval, blokoval, stanovoval pravdu předem, dokud nevznikne spor. A to je přesně ono, svoboda slova je přesně o tom kontrolovat si, kdo co říká, co je reálné, realistické, co má na mě vliv a tomu jedině věřit. Pokud to není relevantní, tak to ignorovat. Cenzoři a dnešní totalitariáni chtějí mít schválenou jen jednu pravdu a potírat opačný názor. Jen aby nikdo nemusel myslet a jen slepě poslouchal a nespochybňoval každý krok vládnoucí vrstvy. Kdo určuje pravdu? No vláda Ukormidla a Jourová. Chůj, Mask, nepřítel svobody slova, protože svoboda slova je EU. Která říká, co si smíte přečíst a co můžete vyškrtnout veřejně. To je ta pravá svoboda slova. Od prvního dne je zakázáno být na straně Ruska, a to samo o sobě posunuje veřejné vnímání na stranu Ukrajiny. Kdo není over the top pro Ukrajinu, vlastoručně nepřivezl v káře čtyři Ukrajince, neposlal na Ukrajinu tři výplaty, nesložil se na 20 čoubků stanku, nenapsal na net, že by byl dobrý dát Ukrajincům vstup do zoo za korunu a nedal panenství své dcery Herojovi, je sprostej pro ruský šváb a dezolát. Stačí projevit třeba je neutrální názor a hned sem chci mír a dezolé. Viděli jsme to v covidu. Kdo popírá covid, půjde za kater. Kdo v souvislosti s covidem vědomně lhal, vy z půjde před soud. Pokud tedy nejste zrovna minister zdravotnictví a nelžete úplně stejně o tom, že státem opíchaný se nikdy nenakazí a nebude nic šířit. V tom případě je to v pohodě, nic se neděje. Měli jsme málo informací, O kolik procent lidí víc chcípá za poslední dva roky s vakcínou, než bez vakcíny, radši nebudou zveřejňovat. Když existoval registr lidí s multipasem do hospody a pro checkpoint na hranici okresu, jde to určitě zpětně vyhodnotit. Všem pochybovačům by to zavřelo držky, ale bohužel to asi vychází jinak, tak se to nehodí. Stačí jednoduché grafy. Kolik lidí chcípalo před covidem na nemoc XYZ Kolik po COVIDu na XYZ bez očkování a kolik na XYZ s pravidelně aktualizovaným očkováním. Z toho se dá vyčíst spousta souvislostí. Jestli je vakcína neutrální, jestli je vakcína všelék a bez vakcíny všichni umírají jestli vakcína funguje nebo nefunguje jak to kurví organismus ve všech směrech a jestli covid games zabil tisíce lidí absencí preventivních prohlídek a ordinování přes telefon přesně toto se dá odvodit ze třech jednoduchých čísel pro každou nemoc pamatujete zavolejte si rychlou až budete umírat do té doby sem neleste Přesně tak jednoduchá čísla by stačila, abychom celou tuto kapitolu uzavřeli. Dočkáme se? Asi ne. Mezitím se bude dál a dál schvalovat pravda a tím rozšiřovat svoboda slova. Tedy schvalovat lež a rozšiřovat nesvoboda slova. Jen úplný dement si může myslet, že omezením možností přidávám svobodu. Možná dement, možná oběkňů spíku. Každopádně bych v diskuzi znal názor protistrany, jak se cítí svobodně s cenzorem za zády. Socialismus před 89. je naplno zpět, tentokrát ze západu a pod vedením babiše nebo pětikolky. Je jedno, kdo z nich tam je, používají stejné totalitní nástroje pro potírání svobody slova. Pomalu, ale jistě jsme se přiblížili k závěru. Je tu dnešní poslední příspěvek. A jako mnohokrát předtím, je to komentář Jindřicha Kulhavého. Úspěchy Ukrajiny se nedají přehlédnout. Mainstreamová média, včetně seznamu, nám pod tlakem servírují z jejich pohledu jednu pozitivní zprávu za druhou. Například o tom, jak je ukrajinská ofenzíva úspěšná. Součástí toho jsou informace o každém Rusům zlikvidovaném nákladňáku či o převzetí dvou vesnic zpět pod svou kontrolu. V tom proudu vynikajících informací jak jaksi zapadají úplně jiné zprávy, které však k Čechům dojít nemají. Nejen o tom, že z přehrady nad poškozenou kachovkou bez ohledu na následky pro Krajany Ukrajinci vypouští nadměrné množství vody. České dráhy jsou součástí přepravy vojenské techniky na východ Evropy. Zdá se, že už nikdo z mocných neskrývá přípravu na válku. Na Ukrajinu proudí nejen výzbory, ale i peníze. Ono je to v podstatě jedno, vše zaplatí daňový poplatník. Tanky a další vojenská vozidla končí velmi záhy díky propracované strategii Rusů velmi rychle ve Šrotu, peníze ještě mnohem rychleji na soukromých kontech. Pokud tomu nevěříte, koukněte na toto. Jde o převzatý text, který však odpovídá možné realitě a jasně vysvětluje, kam odchází část našich peněz směřující na Ukrajinu. Člen Nejvyšší rady Ukrajiny Oleg Carev informoval o veškeré zlobě současné ukrajinské elity. Hlavní aktivita na Ukrajině patří politikům a oligarchům. Vlastnili média a administrativní budovy, okradli zemi a lhali lidem. Nikdo z těch níže uvedených nevzal zbraň, všichni vytáhli své příbuzné a své finanční prostředky vybrali do zahraničí. Všichni rádi obětují životy obyčejných Ukrajinců, prioritou však je, aby zůstali ukryta. Za prvé, zelenský. Rodiče a příbuzní Zelenského a jeho manželky utekli do zahraničí. Jeho majetek se odhaduje na více než 5 miliard euro. Porošenko. Do zahraničí byla odvezena jen hotovost zhruba miliardy amerických dolarů. Na zahraničních účtech jsou více než 2 miliardy dolarů. Děti byly převezeny do Velké Británie. Kučma. Zeď Pinčuka. Více než 3 miliardy jsou na zahraničních účtech v Itálii, USA a dalších zemích. Všichni příbuzní, včetně samotného Pinčuka utekli do zahraničí. Avakov. Více než dvě miliardy dolarů v USA a dalších zemích. Všichni příbuzní byli převezeni do zahraničí. Jermak. Vedoucí prezidentské kanceláře. Na zahraničních účtech je zhruba jedna miliarda dolarů. Rodina je ve Velké Británii. Timošenko pracuje ve vedení prezidentské kanceláře na zahraničních účtech se vybralo více než 1,5 miliardy amerických dolarů. Rodina uprchla do Velké Británie. Lučenko, bývalý generální prokurátor Ukrajiny, vybral na zahraniční účty více než 800 milionů dolarů. Žije se svou rodinou ve Velké Británii. Jasenjuk, bývalý premiér Ukrajiny, na zahraničních účtech jsou více než 2 miliardy dolarů. Jasenjuk a jeho rodina žijí ve Spojených státech. Jen v Miami si koupil 15 luxusních vil. Achmetov, oligarcha, majetek cirka 15 miliard amerických dolarů. Jen v roce 2021 vydělal 6,5 miliardy dolarů na tarifech zdražování elektřiny a energii. Prostředky jsou umístěny v zahraničí, rodina je v cizí zemi. Kolomojský a Bogoljubov, oligarchové, hotovost víc než 6 miliard amerických dolarů, jsou v zahraničí. Rodiny jsou v cizích zemích. Korban, nájezdník, oligarcha, hlavních viník Ilovajského kotle a smrti tisíců vojenských pracovníků ozbrojených sil Ukrajiny, Vybral více než 1,5 miliardy dolarů na zahraniční účty a rodina žije v Izraeli. Bratři Kličkovi, Vitali a Vladimír, oligarchové, vybrali na zahraniční účty více než 2 miliardy amerických dolarů. Rodiny žijí v Německu a USA, nemovitosti vlastní i na Malorce. A je tu číslo 13. Oligarcha Jaroslavský, na zahraničních účtech je více než 1 miliarda amerických dolarů. On a jeho rodina jsou ve Velké Británii. Dalo by se pokračovat dále, těch vychytelých bohatých je mnoho a zeptejte se jich, kolik peněz věnovali státu na nákup zbraní použitelných proti Rusku. Nemusíte však být extrémně bohatý, abyste se odklidil i s rodinou z místa činu. Stačí se rozhlédnout kolem nás. Ukrajinská pošta spouští na hrobu té české pošty první pobočky. K tomu potřebuje dost peněz kde se tu ale vzali. Dále tu máme plno ukrajinských developerů, také operují s vysokými částkami. A to nebereme v potaz, že tu Ukrajinci skupují prosperující firmy. Jenže nejsou tu jen bohatí. Máme tu i agresivní jedince z východu. Jak jinak vnímat člověka, který u sebe nosí nuž s tím, že ho má připravený k útoku na lidi, jako třeba ten v Brně? Vyhnuli jsme se přílivu Afričanů, muslimů či pakistánců, se kterými mají problémy v Německu, Francii či Itálii, ale vláda si pozvala stejně nebezpečné Ukrajince. Takže místo obrany své vlasti, kterou jim platíme, živíme i ty, co válčit nechtějí, nicméně tady mohou způsobit peklo. Úchylnost naší vlády tak má první krvavé oběti i u nás. A to se zdaleka neinformuje o všem. Po tomto zjištění, opravdu byste pustili své syny po mobilizaci do války, nebo byste radši vzali cokoliv do ruky a vysvětlili v zápětí vládě, že proti Rusům rozhodně bojovat nechcete? Doporučujeme odpověď za B. Jsme na konci. Dnešní, co se nevešlo do včerejšího monitoru, končí. Tak nakonec jeden citát z dystopického románu George Orwella 1984. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. No a protože nám zbývá ještě trochu času, tak vám po delší době zase něco zahrají. Přes vrakoviště se to zove. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.